Nasral do sklepa? Co to je? Nasrat. Ale normálně nasral jim někdo do sklepa, ne, to je sklep, sračka. Vím, co to je sklep, ale to druhé jsem nepochopil. Nasral, prostě hovno, ve sklepě. Já to přepnu na dávky a budu rozdávat dávky. Jak se to přepíná? Pravím. Jdeme, Aha. ale já to dám normálně, to mám normálně. O, ty... Tam vlezu. Uhni. Ježiši, uhni mi. Uh-oh, retard alert! Retard Wow, alert, what the fuck? class! Za jeden je v Bacha, ve dveřích. Ne, Mangenkyo is dead. dobré. No, Odama, hej, to jsou brachové Odama Rasengan je tady ještě. Už to ne... Cože? Ty vole, kde tam je, to vůbec nevím, Jo no. odkud mě zabil. Pojď, pojď. Dobře. Rasengan na ten oheň. Dobré, to už nezastaví. Dobré, je to tam. Počkejte. To nesmí. Stihl, dobře. Stihl, nestihl. Palbertama. No, to jsem způsob. Tudy tryhardi. Se domů Však jo. To je... Ježiš, dobře. Kebab. Rasengan opustil hru. Je u bomby, dobře. Už ne, no. Dobré, dobré, plantuj, plantuj. Mám ještě bizona. Kryju katy. Ježíš. Savoring this moment, is this our last goodbye? Left that we loved each other, I guess one of us lied. So please just pull away, I can't look you in the face. I don't wanna have to lie, I wanted this love to somebody.